domečku ve vesnici Lomná bydleli dva kluci Lukášek s Vojtíškem a spolu se sestřičkou Aničkou. Lukášek s Vojtou se tehdy rozhodli, že si na zahradě před domem vykopou malé jezírko pro rybičky. Vzali si rýč a lopatu a pomalu se dali do práce. Najednou Lukášek povídá. Thank you.
se třeba...